Právě nám probíhá kvalifikace formule skupiny číslo 2. Druhého kola. A teď samozřejmě probíhají přípravy modelu na další jízdu. A zde u tribuny visí i výsledky. A vidíme kvalifikaci Štok, skupiny 1. Na druhé místě nám jezdí Gabala, to je ten Aranžel v zelenku, spolupáně vlastně to je Kuno. A na třetí místě jezdí Elkřík, to je ten Žlutý Luz. A pokračujeme v kvalifikaci Superstock. Druhé kolo. Jak to tam mám už jít? A připravím se nám čtvrtá skupina, která je Superstock. 2 minuty do startu.